Make the ground shake. Tohle je můj první let's play z hry Shake a Fidget a se mnou tady host Xvander. Tak jdem na to. Takže mám 100 level. Jmenuje Jakub Amr. No. Jsem docela dobrý. A to by mohl být nějaký speciál, protože jsem 100 level. 100 úroveň. A minulou hospodu pan Klopec získal klíč od Záchoda! A hodil do záchoda věc. Jo, už z toho padl Superman a motorovka. Umí zabíjet, masakrovat, sekat na kousky a vařit kafe. Mistr Masakr 2000. Wow. Já jsem měl Mr. Masakr 3000. Obratnost nic. Inteligence výdrž docela dobrý. Výdrž, tak. To je nejlepší. Co? Že můžem potom jít? Nemůžem. Free Phantom. Chvíle klidu. Že jsem něco říkal. No, zase. Kritik! Všechno si asi 9 nejde. Takže co jsem dal? Já to je tenhle bůh, takže takhle. Tak. Dobrý, hospoda se dělá. Arny. Tak tohle je tady jednoznačně nejlehčí. Hápek dostal, ubírá to strašně málo. Snad dám. No to doš na pohodu. Jo. To dám. Teď bum a je po něm. No, byl to 13 level víc. Jsem v cechu Gibiceps. Aktuálně jsem přišel nějak tak o 8:30. Takže se není můžu připravit a nemůžu jít do, jak se říká, demonického portálu. A to je špatné. Myslím, že se můžeme kouknout i na Exobandera postavu. To necháme do mého videa. Ale ne. Ale nezbírejme hospodu a nic. Ale prečo? Protože já to chci mít do svého videa. A to tady bude taky. Hej. Sej. Cože? To jsi sám. Je. Láska. Chůlka. Na obratnost úplně na nic. Výdrž. Jo, tak dej to výdrž. Se kouknu. Co to máš? To máš inteligenci. Okay. Tohle si můžeš prodat? Jo. Na obratnost nic nepotřebujeme. Uděláme takhle. Jde mu točit? Ne. Mám nápad. U mě jde mu točit. To zní nic. Jako fakt. Nedám. Srape. Musíš něco udělat. Počkej, jo vím. No, já nemám kámen. Tak to. Že bych si vylepšil vojáky, já nemám dost kamene. Hele. Už teď se vadí, že mám. Mně se to opravuje zrovna. Proč? Mě bude nějak bolí břicho. Kouknem se na koga. To je moje AQ Kohoplayera 39 postava. Tohle je naše postava společná. Jo. A je to level 159. To kecáš. To je 153. Jsme v cechu Redcock. Celé dobrý cech. Je tady nějakého tlustopra. Krvelčního řezníka. Řezníka ne. Jones. To je John Cena. Ne, Jones v Kia.
A on je to cech, jo? Já chci najít nějakýho kouzelníka. Mají oni kouzelníka vůbec? Vypadá to, že asi ne. Že by to byl kouzelník. Ne. Nemají kouzelníka, možná. Ten je kouzelník. Co není? Jako fakt. A tenhle je. To už vím, že je. Ne, já ho prostě nenajdu. Žádný kouzelníka. Ne. Už ale jděte někam. Big Miga. Já to prostě nenajdu. Tady nemají kouzelník. Mají. Vždycky tady. Já jsem tady jednoho kouzelníka viděl. Ne, já prostě se přestanu hledat. To by bylo na Oni tam dlouho. nemají kouzelníka. Mají. Já to vím. Takhle. On teďka si tohle. Já nevím, jaký level, tak to zkus. Ne, 159. No a. Schválně, protože to prohraje. Tak nejeď. Že kolik to ubírá. Kvůli tomu se už tak dá tamto. Já to říkám. Natočil video. I can't go. Z Agaria. Tak hodinka, že pro toto video se s váma můžeme rozloučit. Ne, nemůžem. To říkám já. Tak. Jsem na něco. Jo, hospoda. Je takový sluňátko. Bude brzo poražený. Ono brečí. Oňoňoňo. Aby to nerozbrečilo. Já už nemáme. Škoda. Tak si dneska vypij jedno zadarmo, ne? Můžeš? Už jsem udělal. A jo. Myslím, že pro toto video se s vámi můžem rozloučit a čus. Čus.